Tak, krásný den. Dnes máme apríl a toto video není apríl. Jsem tady s dubnovými predikcemi pro životní čísla. Mám teďko volnou kapacitu na osobní vhledy a cokoliv, co ode mě potřebujete, ať už to jsou vzkazy od vaší osoby, dary duše, jen taková malá informace, vhled na celý rok 2022, budu dělat jiným způsobem. A to tak, že to nebudu dělat na tento rok už, protože máme březen, tedy tuto službu pozastavuju, ale budu dělat vhled na váš osobní rok. Jo, protože v podstatě každý i z numerologického hlediska v podstatě vstupujeme do našeho osobního roku našima narozeninama. Jo, takže v podstatě pro nás osobně začíná nový rok narozeninama. Jo, tedy mě začal nový rok 19. prosince 2021. Tak, pokud si tento vhled objednáte a budete mít zrovna ten den narozeniny, tak mám pro vás i slevičku. Tak, ještě vymyslím, jak to udělám. Ale to je všechno v procesu. Tak a blížíme se k 3000 odběratelů tady na kanále. Já jsem vám za to chtěla moc poděkovat, protože tenhle ten kanál tvoříte především vy. A když jsem tento kanál zakládala, tak jsem vůbec netušila, že mé vhledy bude někdo sledovat, ale prostě jsem cítila, že s tím mám vyjít na světlo. A to je přesně ono, jo, takový to, my když chceme cokoliv dokázat, tak je důležitý vylézt z té naší komfortní zóny, jo. To je přesně, ono se to krásně hodí i k tomu dnešnímu novu, který máme v Beranu. No, jsou vždycky nový začátky. Beran ještě takový ohnivý, akční, takže můžete najednou i pociťovat mnohem víc energie než v minulých dnech. A to přesto, že Schumannovu frekvenci jsme měli hodně vysoko teďko, nebo možná právě proto. Tak a vždycky ty nové začátky v tarotu, je to karta blázna a to je přesně ono, jo. I když prostě nevidíte ještě tu cestu, nebojte se na ní vykročit a udělejte ten první krok a ona se ta cesta objeví. Tak, ale teď už k životním číslům. Životní číslo získáte tak, že budete mít, vlastně sečtete všechny čísla ve vašem narození a jejich sečtením získáte své životní číslo. Akorát, když vám vyjde 11 a 22 a 33, tak to už nesčítá, jelikož to jsou takzvané mistrovská čísla. Tak a já už vemu tarot a jdeme teda na to a začneme číslem všeobecně na ten váš duben, číslem 1 neboli 10. A koukneme se, co tu máte. Tak, první karta Esomečů, jo, takže
Esa jsou vždycky začátky, jde vám tam inspirace, jde vám tam komunikace s tím SMEčů, jo. Pokud jste dlouho s někým nebyli v kontaktu, tak tam se to opravdu rozčíchne a opravdu v tom dubnu dojde k nějakému vyřešení, prostě rozčíchnutí té situace, která se dlouho. Jo, s tím SMEčů dojde v dubnu vlastně k rozseknutí i spoustu situací, které se dlouhou dobu nehýbaly. Tak. Jo, vidíte, tady ta energie vám tam prostě bude proudit, jo. Tak, mám tu královnu oholí, zase. Jsme v ohnivý energii, královna holí, to je vaše energie, to je v podstatě energie osoby, která opravdu má v sobě ten oheň, je schopná dělat spoustu akčních kroků, v podstatě ve všem vidí spíše to dobré, jo, a je prostě, tohle je prostě archetyp femme fatale, jo, se vším, co k tomu patří, i s tím, že kolikrát muži neví, co s těmito ženami mají dělat, jo, ale nepřestanou je přitahovat. Tak. A pak tu mám velekněžku, jo, takže rozhodně poslouchejte svoji intuici, a velekněžka jsou i takový vztahy na platonický úrovni, jo. A s tím SM mečů mi to tady opravdu jde do toho, že by se to mělo prostě tohle to třeba i přetnout a měli byste ten vztah posunout na vyšší úroveň. A máte tam boží zásah ze spodku, jo. Když se to týká čehokoliv, prostě v tom dubnu zasáhne osud, jo? Tak. Jednu afirmační pro jedničky. Tak, minulost je pryč, budoucnost ještě nenastala. Žij nyní v přítomném okamžiku, jo? Žijí teď v tomto okamžiku. A energetickou kartu. Odvaha být sám sebou. Kolik nosíš masek, tolikrát si vězněm. Přetvářka je převlečený strach, že nebudeme takový, jaký skutečně jsme milováni. Bezpodmínečnou lásku, ale získáš jen tak, že začneš u sebe. Miluj sám sebe, se vším všudy. A pak vyjdi a buď příkladem. Přijmej bez rozdílu. Jo, tak to by bylo tak rychle na váš duben. A já už jdu na dvojky. Takže životní číslo 2. Tak, a vy tu máte rytíře pentaklů, jako byste tam v tom dubnu trošku procházeli minovým polem a je důležité našlapovat pomalu. Máte tu ďábla, jo, takže bude se to týkat nějakých závislostí a to v jakémkoliv smyslu prostě, jo. I závislostí ve vztazích, jo, jako byste i vlastně krmili tady nějakýho toho někoho prostě, kdo vás i ovládá, nebo něco, co vás ovládá a vy jste to prostě pořád přiživovali, jo? Tak, ale vás už to hodně zmáhá a hodíte se v tom dubnu do takového módu klidu, jo, všeobecně na ty, na cokoliv budete řešit, jo, a máte tady i havrana, jo, takže vy přesto, že jste v klidu,
tak vás někdo z dálky požoruje a v podstatě čeká na vaši reakci, jo? Na to, jestli vy s ním do té spolupráce půjdete, jo? Ať už je to prostě pracovní věc nebo ve vztazích. Jo? V podstatě je tady nějaké vyčkávání v tom dubnu, ale bude to... Jo, bude to do spravedlivého vyrovnání. Jo. Mám tu spravedlnost. Tak. Máme afirmační kartičku. Tak a mám tu. Vše, co potřebuji, obdržím v pravý čas a tahle se mi otočila vzájemně, takže opouštím všechny své staré vzory a omezení, jo, to je přesně to, co vás prostě v tom dubnu hodí do toho módu, toho jakoby odpočinku, že vy nebudete chtít spoustu věcí řešit, jo, ale jde o to, abyste vlastně opravdu opustili to, co vás svazuje v té minulosti, jo, všechny ta staré vzory a omezení. A uvědomili si, že opravdu vše, co potřebujete, obdržíte v pravý čas. Tak. Jdeme na trojky, životní číslo. Já jsem taky životní číslo trojka. Co je tam pro duben? Zajímavý. Padla úplně stejná karta jako u dvojky, jo? Taky procházíte nějakým minovým polem a teď jako přemýšlíte, jak a kam udělat ten krok, aby to pro vás bylo prostě dobré, jo? Ale vy máte už v sobě nějakou tu jistotu, jo? Že prostě už víte, kam šlápnout. Mám tu šestku poháru, jo. Mně už to tady šlo, že tam možná i... Mně už to šlo k téhle kartě, jo. Že téhle energie, jako to pomalují našlapování, může být i někoho, kdo se k vám snaží přiblížit, jo. Ale zatím prostě neví, jak. A je to hodně spojený s energií minulosti, jo. Opravdu může vám se tam... vrátit prostě nějaká osoba z minulosti, s kterou nemáte něco dořešeného. Jo? Tak, a vy už jste v královně pentaklů. Jo? Vy už prostě máte tu svoji hrdost. Už máte tu svoji hrdost a už prostě víte, co chcete. Nenecháte si věšet bulíky na nos. A prostě až ten dotyčný z té minulosti k vám přijde, tak vy budete vědět přesně, co dělat. Jo? A záleží jenom na vás, prostě, jestli ho vezmete zpátky, anebo nikoli. Jo? Vy prostě si tam najdete... ten způsob, jak to vyřešit, i když vás to možná bude trošku jako rozhazovat, jo, ale mám tady milence, jo, takže zase rozhodování. A jako byste se tomu i bránili svým způsobem, ale máte v sobě tu vnitřní sílu, kterou prostě vy využijete, jo, a zase tady mám nekonečno, jo, prostě opravdu vyřešíte to a je to prostě i něco, co se vám jako hodně opakuje, jo. Je tady i rychlá energie, jo. Takže může vás i tenhle člověk překvapit. Já nevím, proč jsem tahala u těch předchozích skupinech tři karty a tady jsem měla vytáhnout jich víc, no, nevadí, asi to tak mělo být.
Tak a firmační kartičku. Tak. A mám tu, když se už nedá nic dělat, je možné si alespoň přát. A na spodu mám všeho je hojnost, ale rozdělováno je pouze podle poptávky. Tak a energetickou. A mám tu sdílení energie. Všichni jsme energeticky propojeni, všichni na sebe energeticky působíme. Nepřejímat emoce rozlobeného člověka je způsob, jak šíření negací zvrátit. Tak, čtyřky. Vám to hned vyskočil král pohárů, tedy někdo, kdo je v těch emocích a si tak nějak bude vám je chtít nabídnout, mi teďko tady jde, jo, ale je v to hodně zahalený tajemstvím v tom dubnu a bude třeba tam ukončit nějaký prostě starý cyklus, abyste mohli jít do novýho. Jo, hned tyhle ty tři karty se mi otočily hned na začátek, jo. Jako byste se tam i v těch emocích utápěli. Jo, ale ta nabídka tady bude, ta nabídka tu přijde a nečekaně i jo, tady s těma stíhačkama. Teďko zatím je to útlumu. Ale něco tam spadne, jo? Tam komplet spadne něco, co jste očekávali, ale nestálo to na pevných základech a dojde tam vlastně mezi vámi a tou osobou k nějakému vyjasnění, jo? Jakoby tady mi jde hodně, možná jakoby vám i spadly ty iluze, že tady mám i tu vášeň trošku, jo, jako by některý z vás, není to pro všechny samozřejmě, ale jako byste řešili nějaký prostě vztah, kde šlo spíše jako by o flirt, jo, i když to vypadalo na ty emoce a je to takový, že jednou jo, jednou ne a vy už toho máte prostě plný zuby. Jo, mám tu krále mečů. Jakoby prostě možná i jste měli tam dvě osoby, jo, a nebo ta jedna osoba může právě přecházet z toho racionálna, kdy je i k vám takový hodně odtažitý a chladný do toho vřelýho vlastně, do té vřelý pozice, jo, a vy jako byste nevěděli a měli to zahalený vlastně tady tím měsícem, tím tajemstvím, co vlastně od něj máte čekat, jako jo, je důležitý tam změnit úhel pohledu na celý tohleto, aby prostě v tom dubnu tohle tento celý prostě přehodnotíte a začnete znovu, jo, mám tu blázna. Tak. Opouštím všechny své staré vzory a omezení, jo, to je přesně ono. Vy opustíte to, co vás omezovalo. Nechávám zcela otevřené, jakým způsobem se moje přání má v životě splnit. A na spodku mám pracovat s univerzem, je snažší, než usilovat o to osamocený, o cokoliv. Tak, energetickou kartu. Miluj svůj život, tu mám. Nesnáší svůj život, proklinej jej a tvé životní okolnosti se budou utvářet tak, abys měl skutečně důvod nadávat. Nebo je přes všechna úskalí miluj a okolnosti se změní. A přestože někdy zažiješ těžké chvíle, budeš vědět, že každá překážka ti jen učí růst, abys byl nakonec ještě silnější a ještě šťastnější. Tak.
To by bylo pro čtyřky. Teď pětky. Vy budete budu hodně pracovat, hodně spolupracovat, hodně sdílet věcí s ostatními. Plánovat, jo. Máte srdce na dlani. Královna poháru, jo. Budete vlastně si i plánovat, jak a co chcete. A jde mi tady i jasný rozhodnutí. Jo, no přesně. Jo, vy se v tom dubnu rozhodnete vzít ty příležitosti, prostě, co vám tam přijdou, do svých rukou, jo. Prostě chytnete je za pačeši, hned mi vypad král holí, což je ohnivá energie a i osoba v ohnivém znamení, takže může to s ní hodně souviset. A je tady i jakýsi kolo osudu. Jo, úplně mi tady teďko na to padnul zrak, tady na ty, to ožubený kolo dole, jako jo, jako by tam ještě pracovalo nějaký boží načasování, jo. A jako by vy jste k tomu i zaujmula takovej jako odtažitější postoj. Jo, protože vy potřebujete tu spravedlnost, jo, tam dojde ke spravedlivému vyrovnání a vy se prostě plně postavíte do té svojí, do toho svého sebevědomí, jo. Naprosto jako spokojenost, jo. Hezký. Tak. Pracovat univerzum je snažší, než usilovat o vše osamocený. Každé přání už v sobě obsahuje splnění a ať už jdeme kamkoliv, když se bereme s sebou. Tak, energetickou kartu. A mám tu nový svět. Snít je zdravé, snít a doufat prospěšné, snít a věřit božské, všemu, o čem sní tvé srdce, je požehnáno. Tak, jdeme na šestky. Hop, a tady mi vyskočila velká transformace, první karta smrt. Trojka pohárů. Já ji nerada vykládám jako trojúhelníky, ale tady mi to vyloženě jde, jo. Jako by tam byl tady ten trojúhelník ukončený. A mám se splní přání. Jo, devítka poháru. A na spodku mám mága, jo, takže tvoření, vy máte k dispozici úplně všechno, co potřebujete. Tvoření prostě a hned pod tím boží zásah, jako jo. Jakoby prostě něco, co jste strašně dlouho řešili, se vyřešilo jakýmsi božím zásahem, který jako vám do toho života v dubnu přijde, asi i dost nečekaně, jako jo. A vám se tím pádem splní to přání. Pochybnosti znamenají odvolání objednávky, jo. Pokud máte nějaké přání, nepochybujte o tom, co jste si objednali a důvěřujte proudu života. Odvaha být sám sebou, jo, to je přesně ono. Kolik nosíš masek, tolikrát si vězněm. Přetvářka je převlečený strach, že nebudeme takový, jací jsme milováni. Bezpodmínečnou lásku, ale získáš tak, že začneš u sebe. Miluj sám sebe se vším všudy. A pak vyjdi a buď příkladem. Přijmej bez rozdílu.
Tak. Koukneme na sedmičky. Mám tu krále mečů, takže někdo ve vzdušném znamení, tady můžete mít co dočinění. A nebo je to i takový to, že vy přistupujete ke spoustu věcím hodně logicky a analyticky, jo. A přitom byste měli mnohem víc jako dát na tu svoji intuici. A jak vidíte, on tady má tu křišťálovou kouli, ale nějak se na ní jako práší, jo. Takže vy byste ji měla prostě oprášit a nebo měl a věřit víc té svoji intuici v dubnu. Jo, takže vy jste ve smutku nějakým způsobem, jo, jako byste nevěřili sami sobě ani tomu životu. Jo, jděte víc do těch emocí s tím králem poháru. Vy víte moc dobře, že máte spoustu na výběr, jo, spoustu věcí na výběr, jo, ale on vás to občas pak jako hází do toho, že vy byste chtěli všechno a ve výsledku pak nemáte nic, jo, je to takový, jde mi tady vyloženě důležitost se zaměřit na jednu věc, jako na to důležitý, co vlastně chcete v tom životě, jo, postavit se do té pozice císařovny, jo, ta se prostě nikoho o nic neprosí. Ona ví, co chce, ví, kam jde a ono to k ní přijde. Jo. Přesně tak, jo. Jelikož ona pracuje sama na sobě, pracuje na tom. Tak. Důvěřujte tomu proudu života, jo, to je přesně ono. A dokud se vaše přání nesplní, tak s nikým o tom nemluvte. Tak. A mám tu uvědomění. Být vědomým strůjcem svého života znamená uvědomovat si důsledky svých myšlenek, buď uvědomělý, buď bdělý. Žij v přítomném okamžiku s vědomím spojení s celým vesmírem. Jo, to je přesně ono. Tak, osmičky. Tady je desítka pentaklů, vy si užíváte nějakého takového rodinného štěstí. Moc hezký. Ale jde mi tady i, jako by vás tam někdo pozoroval. Poslední soud, znovu zrození. Jako by vás v tom dobru možná čekal nějaký karambol, ale díky tomu se vám otevře spoustu nových dveří. Přestože vás to hodí do nějakého smutku, depresí, a to vás nebo vlastně lidi kolem vás. Jo, ale je tam ta tvorba, jo. Je to tam, i když budete v tom dubnu balancovat. Jo, ale tam jdou, jo, tam jdou kvalitní, pevný prostě příležitosti, jo. Eso menší, to je nádherná karta, jo, ale jako byste měli nejprve projít tou branou. Jo, nebát se jí projít. Neříkat si, že si to nezasloužíte, jo? Něco, co k vám přijde. Nebránit se tomu.
Jestliže chci změnit vnější okolnosti, musím změnit sám sebe. A ze spodu mám zase důvěřuji proudu života. Tohle ta karta se mi opakuje, jo. Máme tu novou zemi. Vidím zemi, kde vládne láska místo strachu. Vidím odpouštění místo odsuzování, pomáhání místo konkurování, pravdu místo lží. Nenadarmo stojíš už rodu nové země i ty. Jo, to je přesně to znovu zrození tady. Ten poslední soud, jo. Stojíte prostě na prahu nové země. Tak, devítky. Tady mi vylítla úplně císařovna. Jo, takže vy si tam normálně lebedíte tady na té pohovce a vás prostě v tom dubnu jen tak něco nerozhodí. Vy si i tvoříte vlastně svoje, jo. Nádherná ženská energie. To jde. Jo, vy se posouváte úplně k novým břehům v dubnu. Jo, úplně prostě letíte. Budete tam mít díky tomu ale nějaký spory se svým okolím. Jo, jako byste spousta lidem mi teď tady jde uletěli. Jo, že byste, jako byste najednou prostě byli jinde, než to vaše okolí. A to vaše okolí prostě to bude jako těžko dávat a budou tam možná i nějaký spory kvůli tomu, jo. Změníte na to úhel pohledu, jo, netrapte se tím, změníte na to úhel pohledu, protože každý jsme na určitý výši svýho vědomí, jo, a ne vždy si rozumíme, i když mluvíme stejným jazykem. Mi tady jde hodně, jako jo, takový, můžete v tom dubnu mít zbytečný nedorozumění, dávejte si na to pozor. Jo, zapojte spíš hlavu, jo, aby se to prostě všechno vysvětlilo. Ze spodku mám ďábla, jo, takže i tohleto, prostě zbavit se nějakých těch okovů, něco, co prostě krmíte a už, a co vám způsobuje, tu tady hned, prostě mám trojku mečů, jo, co vám způsobuje bolest, toho se zbavit. No, ale další karty, co tu mám, věž, sedmičku, poháru, síla, jo, takže vy se toho zbavíte, vy to všechno vybalancujete dokonale, jo, šestku pentaklů tu mám. Dávání a braní. Tak. Jelikož vy jste tvořivá síla svého života, jo, a mám tu, já jsem tvořivá síla svého života a jsem otevřený a připravený na to, aby do mého života vstoupila láska. Plynutí. Místo, aby se snažil měnit chod událostí, dovol životu, ať přirozeně plyne. Pluj po té řece života, když plaveš proti proudu, zbytečně ztrácíš své síly a narušuješ přirozenost bytí. Plynutí je projem víry, že vše, co se děje, ať se tak mnohdy nezdá, je naprosto dokonalé. Tak, jdeme na jedenáctky. Aha, eso poháru, ne, pentaklu, eso pentaklu. Vy ho prostě vezmete do těch rukou v dubnu. Jo, vy tam máte připraveného něco moc krásného. Pevného, co stojí i na pevných základech, jo.
když zatím to bude ještě zahalené tím tajemstvím, jo, ale vy už prostě tu cestu vidíte, jo, vidíte, ale zatím ještě nevíte, jak se na ní dostat. Král holí. Jo, tam bude třeba zapálit nějaký ten vnitřní oheň uvnitř vás, aby vy jste se na tu cestu vydali. Jo, abyste překonali takový ty zažitý programy, co prostě máme. No, ale je tu ESO poháru, jo, takže vy tohle všechno překonáte a opravdu vám tam jde nádherná příležitost. Tady máte dvě ESO, ESO pentaklů, ESO poháru, prostě nádhera i ve vztazích, jo, vy budete mít úžasný duben. Na spodku slunce, jako jo, já tady k tomu nemám co dodat, normálně vám závidím v dobrém. Tak. Tak přišlo mi tu, je možné si alespoň přát, když už se nedá nic dělat. A na spodku, kdo nevěří v úspěch, nemůže být úspěšný, jo. To je přesně takový tohleto ty, ten měsíc, jo. Takový to, jak kdybyste si nevěřili, že si to zasloužíte, jo. Ale přitom je to hloupost, jo. Samozřejmě, že si to zasloužíte. Nový svět tu mám. Snít i zdravé, snít a doufat prospěšné, snít a věřit božské. Všemu, o čem sní tvé srdce, je požehnáno. Jo, takže máte tam na duben splnění snů. Tak. Dva dvacítky. Hop. Páže mečů. No, rozhodnutí ke komunikaci, jasný, rozhodnutí nastoupit do toho balónu a pohnout se dál. Bude to spíš ale jakoby racionální rozhodnutí, jo. Protože vy jdete za tímhle. Za desítkou pentaklů, za naplněním se spokojenou rodinou, za spravedlností, jo, za rovnováhou. Vy tu hodně budete v dubnu řešit rovnováhu a mě tady začaly lítat karty. Takže zřejmě budete i trošku rozhožený v tom dubnu, jo, ale tady s tím rojtířem holí až královnou poháru, vy to vy kompenzujete, jo, nějakou tu nerovnováhu. Máte tam i nabídku král poháru, jo, mám tu pár, král poháru, královnu poháru. Tak. A na spodku mám trojku mečů, jo, takže ono vám i to, že budete vlastně rozhožený, vám to může způsobovat nějaký bolesti srdce, ale vy to prostě vybalancujete, jo, tady s tou spravedlností, abyste se dostali do té desítky. Tak. Mohu držet pouze to, co jsem také ochoten přijmout, jo, to je přesně ta rovnováha v těch vztazích, jo, můžete obdržet pouze to, co jste ochotni přijmout, takže dávání, přijímání a dovolte ve svém srdci, aby vysílala signály do vnějšího světa. A na spodku mám sem jde a tady těším se z každého okamžiku svého žití.
Odvaha být sám sebou, jo? Buďte odvážní, buďte sami sebou. Kolik nosíš masek, tolikrát si vězněm. Přetvářka je převlečený strach, že nebudeme takový, jaký jsme. Milování, bezpodmínečnou lásku získáte jen tak, že začnete u sebe. Miluj sám sebe se vším všudy a pak vyjdi a buď příkladem přijmej bez rozdílu, jo? To je přesně to, co jsem tam říkala, to přijímání, dávání. Tak, 33. Je, 10 pohárů! Hurá, fanfáry! Otočený ďábel. Vy se zbavíte závislosti, vy se zbavíte něčeho, co vás opravdu hodně svažovalo. A právě vám tam přijde ta 10 pohárů, právě protože jste tohle to dokázali, jo? Že jste se dokázali zbavit nějaké té závislosti. Jo, že ji prostě useknete jasně, nekompromisně s energií té královny mečů, jo, prostě odseknete to, na čem jste byli závislí, nebo odseknete někoho, na kom jste byli závislí, jo. Jo, to je přesně ono, jo, a jde to do oficiálna. Jo, oficiálně prostě vyložení mi tady jde, i pokud jste měli nějaký tajný vztah, tak v tom dubnu ten vztah dojde k oficiálnímu jako naplnění, jo, takže pokud jste si s někým tajně scházeli, tak najednou prostě budete oficiálně ve vztahu, jo, jde mi tady i vyloženě třeba žádost o ruku a takhle prostě s oficiálnění vztahu, jo. A na spodku mám krále mečů, jo, takže mám tu pár prostě krásný, jo, královna, král mečů. Tak. Tak a dávejte si pozor na myšlenky. Moje myšlenky jsou jako neviditelné magnety. Přitahují vše, co se jim podobá. A na spodku mám každý okamžik v mém životě je nový a úžasný. Tak a energetickou. Tak a máte tu strážného anděla. Každý má svého anděla. Anděl ti neřekne, to se nedělá. Anděl tě miluje bez podmínek. Tvůj anděl je vždy tak trochu snílek, věří v zázraky. Pro anděla jsi tím zázrakem ty. Jo, tedy si uvědomte takový to, že opravdu jste hodně lásky, jste úžasnou bytostí a každý vaš okamžik ve vašem životě je prostě nový a úžasný. Tak, to by byly predikce na duben. A já se budu zase těšit u nějakého dalšího vhledu. Nashledanou, jsem tu pro vás.